Ahoj. Ahoj. Já vás vítám u nového videa a nové video bude bubblegitek. Bubblegum, příchuť a želaliče. Nejoblíbenější bubble tea. No tak mě nejvíc teda chutná příchuť borůvka a bubblegum taky není špatný, i když moc lidem to nechutná. A jinak dřív jsem taky pila bubble? Bílá broské fiapko, ale to už teď moc nepiju. Nejméně oblíbené bubble tea. Vůbec mi nechutnala limetka. Je to asi tím, že je strašně kyselá. A jednou jsem taky měla jabko, který taky mi moc nechutnalo. Ty si bubble tea dáváš nejčastěji, takže nejvíc ho dávám tady v Děčíně v pivovaru, ale taky někdy na to v Praze, v Paládiu. Jaké jsou tvoje nejoblíbenější kuličky nebo žele? Už se moc kuličky nedávám. Jako, já jsem dřív měla názor, že prostě žele mi nechutná a tak. Ale pak jsem to jednou zkusila a žele mi strašně chutná, takže se už dávám jenom žele a dávám si teda liči žele. A nebo pak mango nebo jabko žele je taky dobrý. Jak dlouho piješ bubble tea? Od toho, co je tady pivovar, takže asi tak 2 roky bych řekla. Mléčný nebo ovocný? Já mléčný vůbec nemám ráda. Já jsem jednou s Kájou zkusila, nebo jako ona si dala mléčnej, a já jsem to ochutnala, vůbec mi to nechutnalo. Takže za mě ovocný. Kolik nejvíc peněz si utratila za bubble tea? Tak já si tam moc kuliček jako nedávám, vždycky plus 1 porci většinou. Takže tak do 120 korun nejvíc. Ale znám jednu, teda mám jednu kamarádku, která se tu utratila nějakých 250 korun. Jak často se dávám bubble tea? No teď je to celkem často, teď je to každou neděli většinou. Ale je to různý. A takže tohle by bylo celý video, já doufám, že se vám líbilo. Určitě sledujte můj nový Snapchat, protože mě ten starý zablokovali. Vůbec nevím, jak je jako příčinou nebo tak. Ale můžete si mě tam přidat, jmenuji se tam Tereza podtržítko Galert. A Galert je bělý, já vám to tady napíšu. Takže určitě mě můžete sledovat, pokud o mě chcete vědět něco víc. Ahoj!